Ok, tady u dalšího fanouškovského lobíčka. Dneska jsem komentátor po dlouhé době a máme tady zajímavý, určitě zajímavý zápas proti, hraje Fighting Ferret, což je nový tým. Poprvé, co hraje Fighting Ferret, popravdě jsem to nikdy neviděl. A proti White Llamas, což je klasika. Takže uvidíme, jestli White Llamas budou obhajovat svůj titul, který už určitě mají. Za ty viny, co tady předváděli, a dneska to bude trochu zajímavější, no a se budu víc zaměřovat na hru všech hráčů, co budou ve hře, protože skáníme s týmem nějaký lidi, nejlépe offlane a supporta jednoho, protože máme mid, máme carry i máme supporta jednoho, takže potřebujeme, nevím jestli semi supporta nebo přímo supporta, to se ještě uvidí, takže uvidíme, jak to bude. A jinak tady to je vlastně první video z nového patche 6.79, no 6.79, aby mě nikdo nechtěl zavraždit, tak. Má kurýra, možná by ho mohl i padnout, takže nám zarapuje na téma Dota, what the fuck? Docela, jo? On se mě ptá, jestli mám rád, jo, počkat. Docela, jo. On se mě ptá, jestli mám rád kouzelníky. Docela, jo, určitě mám rád kouzelníky. Kdo by neměl rád kouzelníky, sakra. No to je jedno. Co hraje Mr. Marťasko, neboli Marťase, právě jeden příslušník v úvozovkách našeho týmu, který momentálně tak nějak nefunguje, no jsme jenom tři, jak jsem říkal. Takže dneska je tady hardkorný nábor. Takže uvidíme, kdo jak zahraje. Já jsem šel radši komentovat, protože jinak bych to prolamil a ještě by nikdo do toho týmu nechtěl, že? Zatím v uvozovkách do týmu. Shadowfiend má zajímavý build, ten skill build, nebo první si trává do raisu, není podle mě moc nejlepší, ale jak myslí. Protože vlastně nemá pak žádný damage a nemůže si nazbírat duše, že? Je tam Darkseer od Mickey Mouse, což ten Darkseer se prostě hodí vždycky, popravdě. Marťa si vzal Nature, což je u něj docela klasika, popravdě, no on docela často hraje Nature, Lottermay, Windrunnera. Bylo mi tady to asi není nejhorší byl, co si právě koupil. Takže tak. Tady čaru? Jo, aha, že dělá díry, tak to. New meta. Bardí. Hlavně se budu asi zaměřovat na to Darkseera, jak hraje. A na Lottermaye nebo na Windku, protože potřebujeme tu offlane. A je super, že to zrovna vyšlo tak, že oni oba dva týmy mají junglery. Nemají trojliny, ale tak. Ta trojlina, to je hodně o komunikaci, to je takový, že když spolu nekálujete, tak ta trojlina většinou nemá moc smysl, protože tam se musí hrozně moc domlouvat. Takže. Teď jsem zvědavý. Dobré. To je dobré. No co, zatím je začátek hry, nemůže se ještě hodnotit pořádně. Klasický junglení, CZ. Jak se má tady Shadowfiend? My taky máme, takže tak, ale tak jako samozřejmě já třeba budu prostě koukat i na teamfight, jo, to neznamená, že když jste si vzali mid, a takže, já si srandu, takže instantně na vás jakoby, on instantně, že bych vás odepsal. Týpa napsal, že jde na vecko, takže menší pauza. Doufám, že, jak bych to řekl, že šel na to kratší věcko, jestli víte, co tím myslím, určitě víte, co tím myslím. Já si dám kafe, tak taky prostě čekejte. Co mám napsat? Jdu ven běhat. Plus čekejte. Všichni chtějí pauzy, to je hrozný. Kolik kilometrů? 42 maraton. Jdu spát, čekejte. Jdu do Koreje zmátit Kim Jong-una, aha.
Teďko mi tady to video zakážou v Severní Koreji, fakt díky. Ne, sranda. Docela fail, ale pojde. Ale pro tu Windku jsou hrozně dobrý ty ilusky, protože ona pak má tak neuvěřitelný haras, popravdě. Ona prostě jenom dá auto a tak a... Počka, to jako vážně si to dala dostat? Jo, jak jsem se, že si to dal týpan dostat. OK, zapneme si lázy ty... Ne, já to zase mysl, je to samozřejmě na dvojitým Včku, takže tak. Jak zvládají to solo? Přece jenom oni mají tady horší kombo proti tomu Dark Zerovi, protože Krystalka s Juggernem se dá prostě úplně jednoduše kombit, že ona to dá stun, že jo, ten se točí jak blázen, ona to slowne a on má úplně easy točení díky tomu, takže Marťas tady bohužel má troly, takže se nemůže se s ním ani utkat, proto si všichni vypněte, nebo že teď nikdo nedá pro zla, prosím. Tady nikdo chcípá, ne, nechcípá. Já to tady nemůžu ukázat, protože určitě nikdo dá pro zla v tu chvíli, mě to úplně teď jasný. Dreamen miss. Opravdě, já teďko jsem hrál vždycky offlane, no, v týmu, v Bejvalin jsem hrál hodně offlane. A teďko jsem začal hrát supporty. A proto scháníme offlane, ale ještě furt tak nějak nevím, jestli víc bych hrál ty semi supporty nebo úplný supporty, opravdu, ale tak to už asi, to je vám úplně jedno, to vůbec nevím, že to tady říkám, a to je jedno. On ten štít prostě je tak úžasný haras, že to ani není možný. Takže tak, byl to má docela dobrý ten Dark Seer, nebo řekl bych klasický, že neskouší nic extra zajímavého, což na jednu stranu je dobře, protože má, jak říkám, mají proti němu fakt hnusný kombo, aby tady zkoušel maxovat, co já vím, tak to by asi nevyšlo. Takže tak. Okay. On je problém v tom, že Sage Maska se dá koupit tady v tom shopu. Což znamená, že on jí má teďko ve skrýše, jo? Já jsem si myslel, no on si stejně musí poslat recept, takže ono to je rádoby jedno, jo. Vlastně, protože má stejně plný inventář, takže by musel něco prodat. Takže víceméně to udělal dobře a teď tady... Windrunner je furt bez man, což je pro ní docela nepříjemný poprvé. Takže tak. Marta si to nechává tankovat těma. Ten tam což je rozhodně dobře. OK, kolik mám? 9 lází, si dal jenom 9 lází tu. 10 už. Počkala Vindka? Jo, já koukám nahoru, radši kdo má kolik HP, abych nepropásl nějaký killy zbytečně. Takže tak. Nenechal si pušovat Tauru, což dělá dobře, Mickey Mouseík. Nějaké na tom Motor Mate. Mhm. Tady je dedečko, Vardy mají jenom, jo, mají i Radianti. Tak konečně zápas řekl bych trošku na větší úrovni, nebo jako třeba jak já jsem hrál toho Kunku a my jsme neměli prostě, ano, já vím, že to je Kanka, anebo WTF se to čte a to je mi úplně jedno. Jak já jsem měl toho Kunku, tak jsme neměli jako kurýra, já nevím, v 6. minutě a to fakt nešlo. Tenhle gang asi nevyjde, sice ten haras bude od ní docela dobrý, ale za ty dva hity od Tavry to asi tolik nestálo, bře. Nevýhoda Krystalky. Ona má původní speed má 280. To je prostě nejpomalejší hero ze hry, to je něco úplně hroznýho. Proto se na ní hodně rychle musí postavit boty, což už má, což je dobře. Dreamman teď tady něco zkouší. Walter May mu řekl, že ne. Takže tak. Počkej, tady se někdo na něco ptal, nebo to pak. Aha. Troll CZ Chill Carry, což on mi zrovna psal, když jsme ještě před lobíčkem v tom chatu Dota 2 mi psal, že to on, že hraje spíš offline, ale tak poje. Je mi to jedno. Nebo on myslím, že posledně hrál toho Dark Seera, pokud si pamatujete, tak semka celý můj tým, nebo ty tři lidi semka hodila. Bohužel pro nás nezničil tenhle strom, takže oni nemohli odejít a díky tomu vlastně vyhrali tu hru bez problému, což bylo oni hodně dobrý. Takže tak.
Tro by měl větu regen, takže by si ji měl vzít. Což on si podle mě i vezme na 150%, pokud mu ji neveme Shadow Fiend, ale ten nemá botu. Ne. No Troll.cz si to veme, ne snad. No bych řekl. No na něj klikl ten Shadow Fiend, takže to je fajn. Napíše re celý hře, což je fajn. Natáhne to a mysne to. Takže teď dostává docela dost damage a v té noci by si neměl dovolovat, je tady, co dělá. What the fuck? Jako first blood dobrý, ale to za ní jako běhal, what the fuck, co to bylo? On za ní jak tak vždycky jako popoběh, jako že kde bych to mohl nakreslit, tak? Ona byla tady. Tak? Ona byla tady. Tak? Ona byla tady. What the fuck? No pojde. Kill dali, jestli to lázidlo, což je dobře. Pro něj. A teďko tady podle mě... Je tam kill. Ne? Ne? To jste si ho nechali utíct? Tak teď se omlouvám, že jsem řekl, že tam je kill, ale kill tam není očividně. Podíváme se na levely. Vede tam solo Darkseer. Tady, ono to je rozdělení podle toho, kolik máš těch expů levů, takže... Takže má jako mi nejvíc momentálně. Tak to asi není rozdělený, když na to tak koukám. Ten má sedmičku, tenhle je nahoře, tenhle je pod ním. No, to asi nepozná ty malinký rozdíly v těch expech. Nebo tam je rozdíl jednoho dny na jednu tyho creepy možná. No, ale tady ten, když už má třeba o 200 expů mín, tak už je pod ním, no tak... Asi to není úplně přesný, což jsem popravdě nevěděl, ale... kurýr? Dostal jeden hit. Drolce se bohužel nemůže jít na toho Nature, nemá šanci. Protože nemá žádný range, takže... Ani žádný range spell, ani nemá jak se k němu dostat, ani nic. On si to možná zkusí jenom tak polázitovat. už mám i dasku, což je na tom... Není na tom líp, Nature už jí má taky, což jako je dobrá midaska, dá se dá midaska podle mě i do 6 minut, ale to když jste v jungli jako s trentama, ale to musíte asi hodně dobře dávat, ale vím, že to nějak jde dát do 6 minut, ale teď jak jsou nově udělaný ty jungle, že jsou tady malý kempy, to mě tak štve, proč je tady malý kemp, protože to je úplně shit. Ta trojlina, když tady bude, tak jdou půlovat. Když půlnou tenhle kemp, tak jim zabijou tak jednu creepu. A u půlování jde o to, aby to solo nedostalo expy, protože tam jde o to, aby ty vaše creepy zabily neutrálové. Což znamená, že jejich solo za to bude mít 0 expu. Proto se to půluje obě dvě. Tam nejde o to, že se nafarmí prostě to supporti, kteří to půlují. Tam jde prostě o to, aby se nenafarmil momentálně ta Windrunnera. A teďko, když tam je tenhle shit, tak probably vám to zabije jednu creepu. A když máte junglera, tak nemůžete ani pullovat, nebo on na začátku musí drtit jenom tenhle camp. Takže to je docela funny. Samozřejmě jde pullnout tenhle, pak rozbít tenhle strom a pullnout ještě tenhle camp, ale tak... To už je, řekl bych, pro lepší supportéry. To byla nejhorší ultina, co jsem kdy viděl. Preboha, když ta ultina funguje, čím míň má HP, ten Shadow Fiend, čím míň by měl HP, tak tím větší to dá damage. To na něj dá, když má full, přijde o 175 many a cooldown na, co já vím, 90-100 vteřin. To bylo trošku zbytečný. Gamekiller tady stojí trošku divně, ale to je fajn. Si mohl zatím vzít ten haste na topu. No oni mají vardu, takže by měl lehce odvodit, že je na topu. Runa. Takže tak, popravdě ta Vindka docela vyhrává to solo. Sice má 0-1. Ona má to 0-1, že ji tam přece zabili, ale to byla její docela velká chyba, bych řekl, nebo ten Nightstalker v té noci to prostě je něco úplně... To ničí všechno a ona tam naběhla až moc, podle mě zbytečně až, takže
Takže tak. A furt nemá manu na ten útěk, protože ten Windrun to je tak úplně výborný spell, když na ty jejich dva slowy, co oni tam mají a tady to. Takže tak. Pěkně, pěkně krystalka, musím pochválit, že se nebálí za tu tavru. Tam právě tyko chyběl třeba ten power shot nebo něco. I když nějaký spell asi použil, protože nemám manu a to měl, ale teďko by mohl dát čekli. Jo, je tam na strom, můžou ještě harasit. Lotr mi neharasil, mohl harasit bez problému. Má vyplay ring, což dělá dobře. Tady by se možná mohl povést stack. Čekat. Když ono by se tady museli rozbít tady ty stromy, teďko to nevíde. Jo, okej. Okay. Ahoj, bude aj zítra lobby. Nevím, jestli zítra bude lobby. Já bych tady to video zkusil zítra uploadnout a vy byste mi napsali pod něj, jestli chcete další lobbyčka. Pěkně. Nightstalker v noci šel dobře na gank, což se mu rozhodně vyplatilo, prostě za Nightstalker gankova v noci, to je pomalu freekily na nějaký ty supporty, na nějaký ty hýra prostě, kteří jsou tak trošku slow a nemají nějaký extra damage nebo něco. Šedio, koukni se na můj DMG. Jo, no, Shadow Fiend. Už jenom ty duše ti dávají 72, protože jedna duše dává 2 damage, což znamená 36x2 je 72. 30, jo, řekl jsem to dobře, myslím se, že jsem řekl nějakou blbost a že mi budete psát, že jsem to vypočítal špatně a že jsem špatný retard. Takže tak. Freeman by si měl vzít manu od tohohle týpka. Ale asi ne. Co like a zámik? To jakože za taj ten charakter, že za taj ten účet hrajou dva lidi, nebo? What the fuck? Být tebou šedil jsem už někde v blázinci. Já jsem v blázinci, ale... Já jsem v bonicích. To SF-ko by mělo chodit genky s tím velkým damagem jak to, což on má fakt velký damage, koukejte tu tavru, to prostě jeden hit to SF-ka jako fakt bolí, jo. Takže tak. Trošku možná zbytečná ultina od Lottermajka, ale jinak fajn. Popravdě, nevím, jestli se ještě furt vyplatí na to SF-ko stavět Shadowblade, nebo přeci jenom teďko tu Shadowblade-ku nerfli. Zvýšili cooldown o 10 fakinálních vteřin, teďko je probably dead, což byl největší fail ever, ale to nevadí. Trole. A co se pokoušíš? A máš podat magii. Je to fakt? Co jsem chtěl říct? Nevím. On troll by mohl body bloknout ten... Jo, on si to půjde zabít, aha. To je taky řešení. Nebo jako, že aby tam to nefarmil ten nature. Takže tak. Wow, docela 40 HP. Ona probabilita Nightstalkerova ultina, pokud jsem to pochopil, tak by se měla spamovat prakticky furt. Prostě ji nechat furt spamovat, protože pak myslím, že když už je to vymaxovaný na tom 16. levelu, tak je ta noc skoro permanentní, neříkám, že furt noc jenom, ale myslím, že je skoro permanentní, což znamená, že je skoro furt noc a opravdu, když hrajete proti Nightstalkerovi, tak je takový dobrý pocit, když prostě už skončí ta noc a začne kokrhat kohout a že je den. Tam měli být čekli. Tam kde byli čekli s tímhle stromem nebo s tímhle. Takže škoda. Teďko by mohl útit lajka zámyk tohle. Je tam už mech.
Takže Darkseer staví taky mech. Zatím to vypadá doopravdy na mech, teda pokud vidím dobře, ale ok. Shadowfiend má i rusky. Ono, já bych spíš na toho Shadowfienda jako postavil Blinku. Je to levnější o 900, sice se to musí koupit naraz, ale ta Shadowblade, jak jsem říkal, už není taková, jako, jaká byla, jako pěkně od Darkseera. Škoda, že tam nebyl dřív ten stun, že pak by zabil i Lotrme. Opravdě mi ty šekly teďko přijdou trošku divnější, než jak byly dřív, nebo dřív to fakt jste to museli trefit úplně přesně, když jste byli tady, ten týpán byl tady, tak úplně přesně to muselo letět ten čekl takhle, aby to letělo jakoby rovně. A teďko stojím, týpan si stojí tady. Teďko to bylo, on na něj hodil šekly a ono to šeklo s tímhle stromem. Což je docela zajímavý, no. Ale tak... Na druhou stranu dřív to bylo hrozně těžký trefit nějaký dobrý šekly. Takže tak. Troll zkusil hodit ultinu a nějak mu to nevyšlo. Třeba na tu krystalku se dá postavit Shadowblade. Protože ona si zapne ultinu a pak dá Shadowblade. A popravdě, když ona si dobře stoupne a dá tu ultinu dobře, tak to rozebere prostě úplně celý tým. Marťa farmí mid, což... On prostě ten nature, to je prostě úplně ošklivá postava. Kdo by měl rád naturey? Teda pokud nejsou samo v týmu. Takže asi tak. A ještě bych, já vždycky, jestli si vzpomenu, tak řeknu nějaký změny, které nastaly v novém patchi. Teď mě momentálně nic nenapadá, tady padla ultina, pokud vidím. Další ultina, ta byla pěkná na druhou stranu. Pěkný heal od Necrolite. Akorát, tyjo. Jo, tomu vyšlo jen tak tak. On si pro ně ještě běží Treeman, on je Necroy bez many, takže Gamekiller by na něj mohl narazit, ale on se bude chtít odportit, nebude jedet. Jop. Takže teď docela pěkně od Shadowfienda musím pochválit, už má dvou Shadowbladeu, takže to je pro něj dobře. Takže tak. Dáme si Lazity, někdo na to. Vede tam Jagger. Je zajímavý na jednu stranu. I když on měl vlastně ten top, což byla docela easy linea a hlavně pěkně. Tohle bylo pěkný. Hlavně to měl proti Darkseerovi, což proti Darkseerovi se prostě lází, to je docela jednoduše, dá se říct. Pokud ten štít vás až moc neharasuje. Což když si dáte totem nebo něco, tak ono vás to začne healovat a tam není problém nějak se udržet. Mám proti němu, takže... takže tak. Když na druhou stranu za ním je hnedka ten... Troll.cz neboli... Lifestealer, který... je za ním jenom o kousek, ale na druhou stranu byl v jungli. Jo, Arméta se změnila, to je pravda, to mi připomnělo dobře. Arméta už nejde trikovat, je tam na ní cooldown, že... Třeba pokud úplně moje první video, jsem tam dal Rampage za Chaos Knighta, to bylo sice blbý video, ale to je jedno. Tak tam jsem dal Rampage za Chaos Knighta a tam jsem trikoval s Armletou, že prostě když už jsem měl low HP, tak jsem vypl a zapl Armletu, což znamená, že mi to přidalo Strange a tím pádem pěkný deny, tím pádem mi to zvětšilo vlastně HPčka, třeba nejdřív mi to dalo na jedno HPčko, protože jsem si to vypl a pak na 400 HP, protože mi to přidalo, já nevím, 20 Strange a co já vím, takže tak. A teďko už to vlastně nejde. Pěkná ultina. Možná trochu zbytečná od Shadowfienda, ale na druhou stranu neviděl jsem to celý, takže nevím, jak to tam to bylo. Takže ta Armeta má teďko nějak... Myslím, že to je nějak s cooldownem. Tady to dělám, když dám alt, takže se mi tam objeví nějaký věci navíc. Je tady teďko do Invisa... What the fuck? To čo bylo, Mickey? Mickey, to čo bylo? To si není udělat, Mickey? Tohle jsi tam měl udělat, Mickey. Oni tam stáli, tady v tom okruhu všichni. Možná v trošku jiným. Kdyby to jenom natáhl a hodil zeď, tak tam zabijou všechny. Oni si se zabijou nejspíš ty tři.
Ne, on běhá hodně rychle. Já jsem speed 390, což bohužel nikdo z nich nemá. Takže ten je pryč, ten je bez money, takže já bych tam nalé streamen. Takže tak. Ten Knife Stealer, že op. Já nevím, no. Jako, je to jedno z nejhranějších carry na scéně. No, teďko se to začíná měnit, protože se začal hrát Troll Warlord a tady ty postavy. Podle mě se začne hrát i Broodmotherka, nebo tu jako hrozně boostly, ale hrozně. Ona má pavučiny, má je velký, možná trošku víc sem ještě. Má takhle velký pavučiny, cca, a neníčí stromy, ty pavučiny, takže ona si dá pavučiny takhle sem. A chodí si tady. No, my se tady takhle chodí a nikdo na ní nemůže. Dobrý proti ní by byl Bounty Hunter a ten Batrider. Batrider kvůli tomu, že když si dá Firefly, tak vidí nad stromy a Bounty Hunter kvůli tracku. Takže teďko jí hodně jako busly, ona myslím, že ještě rychleji mizí v těch pavučinách a bla bla bla. Prostě teďka je úplně hrozná v těch paučinách. Troll by mohl rozbít ten strom. I když na druhou stranu by stejně asi nezabil toho Nature, ale mohl rozbít strom svůj Killing Blade-kou, ale tak nevadí. Je tam forstavka. Takže tak. To jako podle mě padne ten top. Je tam ještě štít pro ty, pro creepy, takže víc vydrží, tam jako vydrží 4 hity a normálně vydrží jenom 3, takže tak, nakonec to udefendili, takže to je fajn. Těžko říct, kdo vyhraje, protože přesně tam prostě podle mě Nature bude hodně bolet. Nám prostě bude záležet, řekl bych, víc na týmový spolupráci, protože Nature bude mít za chvilku typu Shadowblade už má. Takže se budeme muset kupovat Dusty a Jemmy a blablabla, nebo Gemmy a nebo Jemmy, nebo říkejte si, jak chcete. Takže tak. Tam ještě podle mě Roshan bude hodně určitě hodně rozhodující, jako ve většině hrách teda. Škoda těch čeků, ale řekl bych, je tam zavření, teďko můžu, tady to se dá krásně kombit. Nature zavře a ten hodí šekly se stromem. To je tak easy combo, pěkná ultina. Pěkně od Gamekillera teďko, takže tak. Je pravda, že tam krystalka mohla jít. Změnili tady ty boty, to jsem neříkal. Jsou rychlejší, mají 85 rychlost. A dávají, když jsou nerozbitý v úvozovkách, tak dávají 10 regeneraci a když jsou bez ní, když jsou rozbitý, což znamená, že do ní někdo zautočí nebo tak, tak myslím, že se jí zruší ta regenerace a zmenší ta rychlost na 75, ale teď si fakt už nejsem jistý u toho, takže možná teď lžu. Nepamatuju si to z hlavy ještě. Nebo jsem popravdě dlouho nestavěl tranquilky, takže tak. Čekat. Jo, bude tady už Mac. Za chvíli od Necrolite a tady to je pro něj asi její poslední proběh. Pěkně to natáh, Mickey Mouseík. Easy kill, easy game. Tam je slow, když ona si zapla na druhou stranu speed, takže by já probably stejně rychle, ale je tam další slow, takže oni si můžou jít za tu tavru, oni momentálně na Stalker v noci nemá problémy za tavry, takže asi tak. Oni Dairové hodně farmí zatím. Moc se nepouští do teamfightu. A to je jako vážně GG. OK, no tak 25 minut GG. Vitalmans obhájili svůj titul.
Teda, já nevím, proč to džížnuli. Nevím. Možná, neříkám, že by to asi vyhráli, ale na druhou stranu měli Nature, měli Jaga, mají Windku. Takže z dnešního náboru vůbec nedokážu říct, kdo se mi líbil, jak hrál, protože všichni prostě to byla moc rychlá hra a chvílema tam nikdo hrál dobře, chvílema nikdo hůř. Trollce se to všichni víme, že prostě hraje dobře v uvozovkách, jako ne, že by hrál špatně v uvozovkách, ale jakože pro naší úroveň hraje dobře, nehraje jako Navi nebo tak, ale to asi z nás nikdo. Takže tak, co ještě, co bych ještě mohl říct, kdo se mi líbil. Líbil se mi chvílema Shadowfiend, chvílema se mi nelíbil, no, občas tam měl dobrou ultinu, ale občas mi přišlo, že tam zbytečně fail. Darkseer to samý. Krystalka se mi tam docela, mně se líbil ten její dive, když na druhou stranu má 0-4 a taky tam měla pár failů, až trochu zbytečných, nevím, nedá se říct, kdo hrál dobře, kdo hrál špatně, bylo to přes jenom 25 minut a nebyl tady žádný pořádný teamfight, nebo probably Dairové vůbec nechodili spolu, oni prostě furt farmili a oni zabíjeli Radianti po jednom, po dvou, takže asi tak. Takže tohle bylo 22. fanouškovský lobíčko, myslím, takže si se mi dejte like, jestli se mi nelíbí, dejte dislike, jestli máte rádi moje videa, tak mi dejte odběr a čau tě.